Navštívili jsme střední školu hospodářskou a lesnickou ve Frýdlantu, která i v letošním roce nabízí studium hned několika oborů zaměřených na agrární sektor. Příští školní rok 2014-15 budeme otvírat oborů hodně. Máme obory maturitní, ty mají značku M. Máme obory učební, ty jsou kategorie H, to je pro absolventy základních škol. A pak máme obory kategorie E, to jsou pro žáky nebo uchazeče ze speciálních škol. Ty maturitní obory máme jak z oblasti zemědělství, tak z oblasti potravinářství i z oblasti služeb. Jedná se o ekologii a životní prostředí, obchodní akademii, veterinářství, sociální činnost, rostlinolékařství. Pak máme obory kategorie H, jak jsem říkal, tam už jich máme hodně. Je to opravář zemědělských strojů, řezník, kuzenář, pekař, zemědělec, farmář, kuchař, číšník, prodavač, zedník, strojní mechanik, operátor skladování, zahradník, lesní mechanizátor a zpracovatel dřeva. U těch oborů kategorie E, tak tam se jedná o obory stravovací ubytovací služby, zednické práce, pečovatelské služby, potravinářská výroba a technické služby v autoservisu. I když jsme taková, řeknu, výběžková škola, tak se snažíme, aby tu praxi, kterou žáci mají mít, aby mohli ve velké míře nebo větší části absolvovat tady ve škole. Máme zatím školní statek a malou farmu, kde zvlášť farmáři přichází do styku s drobným zvířectvem, i s tím velkým chovem přijdou do styku a máme na školním statku i svoji kovárnu, kde zase děti se dostanou k tomu kování. Pokud se rozmýšlíte, na jakou střední školu jít studovat a zároveň máte kladný vztah k přírodě nebo zemědělství, pak střední škola hospodářská a lesnická ve Frýdlantu je pro vás jasná volba.